Takže ahoj všichni. My ho si tam u dnešního videa. Dneska je umrzlo pokonečně letošní zima. Hrozná zima. Minus 10. To je hrozný. No, dneska to bude prostě vlog. Zase nám nasněžilo. Je umrzlý. Elektrikáři zřejmě ještě tam jsou od minulýho týdne. No nic, my ti dáme. A jinak v dnešním videu ještě máme v plánu si o nějakých komentářích pokecat, který jste nám psali. Ale to bude na konci. A ještě nějaký překladko pro vás máme. Ráno, odzmrzlinováno, voda byla zmrzla, odbobkováno, jo, odchycená vikinka a teď si jdeme pro koňouky. Ale zvlášť jsme to dneska měli rychle celkem. Jo, co jo, já nevím. Taky jsme dneska jeli furt s kolečkama. No, kolečka. No, trošku jsme to vyřešili. Čuji, čtvrtě. Dvě kolečka byly. Rekord. I když mi jsem měla dvě kolečka. No nic, prostě jdeme. Doprava nebo doleva? Pája řekne doleva, já jdu doleva a Pája teda doprava. Teď kudy teda? No nic, prostě jdeme tudy. Co my bysme udělali pro video, že Pájo? Výborně. Cut out a piece of me and now I bleed internally, left here without you, without you. And it hurts for me to think about what life could possibly be like without you. Prosím tě, máš to natočený? To je začátek. Co dělám, když se kamarád stane fail? No přeci to točím, nestaral se, jestli má hlavu, nohu, nebo to pod koňskou prdelí a hlavně jestli to mám natočený. Ve, poroučení do příště. Ze života youtuberů. Tak čapem, je, strom. Tak jo, my jsme teďka celou cestu klusali, takže jsem nic natočila, protože mám chromý ruce, jak je zima a bála jsem se trošku, aby se taky nehodili držku. A tam vzadu jsou srnky. Tam prostě. Ani to asi nejsou vidět, ale teďka přes cestu proběhlo fakt hodně. A my už se vracíme domů, dáme vodu a papáníčko. Doufám vám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, se nechte like, odběr, zvoneček, nějaký pěkný komentář. Ale ještě než skončíme, tak bychom vám chtěli poděkovat za pěkný komentář, který nám píšete pod videa. Mysleli jsme, že o tom pokecáme v dnešním vlogu, ale byla nám trochu zima, takže se na příště necháme. A do 14 dnů se můžete těšit na další díl Kuň a jezdce. A máme v plánu točit Kuň a jezdce Strach druhý díl.
Ale k tomu bychom chtěli poprosit vás, jestli byste nám do komentářů, ať už pod tohle video, nebo v popisku videa budete mít odkaz na ten strach na první díl v podstatě, tak tam můžete taky, jestli byste nám to napsali nějaké vaše zkušenosti se strachem, ať už s koněm nebo vy sami, nebo jestli máte nějaký problémy se strachem, tak se nebojte napsat do komentářů. Pokusíme se vám poradit. Já všechno se v tom videu. Všechno si to v tom videu rozebereme a poradíme, tak protože si myslím, že já mám docela velké zkušenosti se strachem. Jo, to ať jo. No a my se uvidíme teda v dalším videu. Ahoj. Ahoj.